vole. To tam pojďme 2 hodiny ještě jako ty vole. Ten nebyl nás chce akorát tak utopit, vole. To je fakt hovado, ty vole. Piči, proč to není sladká voda, vole? Aspoň bychom nemuseli mít loď. Teď. Hodně zpomalil už člověče. Slyšíš propeler, jak se nadzvedne nad vodou? No, Na prázdno, jak jde? jsem nějaký malý jachty nebo Co jsem debil? V tomhle tom správně nemá jet, to je víc než 1,80 m. Šia! Okna umytý. Tady ten fender, který vítáte. No, teď jsem to říkal. Ne, tam ne. Tady nemůžeš být na kotvách. Tady nemůžeš být na kotvách. No. Ne, tady v tom, tady vůbec. By možná ani ten řetěz snadno nedojel. To víc.